Jsme pedagogové a děti z mateřské školy u Modrého slona a už v třetí rok zpíváme vlastně jakoby tak na veřejnosti. Naše vánoční zpívání je o tom, že jste si našli chvilinku času, přišli jste tady, protože mediálně jsou Vánoce propojené jako období stresu, možná depresí, možná nervů. A my si myslíme, že to tak není a pokud to tak u vás je, tak doufujeme, že to z vás dneska všechno odplyne a že si tu náladu uděláte krásnou, tak jak my děláme ve mateřské škole. Takže vám přeji hezký zážitek. Thank you.
jste nám dali ten největší dár a to je čas, který jste si pro nás udělali. Děkujeme, že moc jste vám v novém roce.